Jo, takže jsem pak hrozně blízko tomu konci. Víš jak, že jo? Abych pak štěhnul do tím sminář. Dárek. To má jako to frek hovado. Potřeba ten nous udělat hned. Potřebuji udělat ten bar hned. Teď ten barán do cívse. Byl vyslaný. Ti první na druhý, vole. Totální jangr. Nové video Dr.Freestyle, aktuálne Pankrác, Martin Šiman za kamerou, kalani dávajú bomby, zima jak ty kokot, není zima, v pohode, sa zahreješ a je to fajn. Máme tu takýto štvoritý setík s chodíkov, celkom zábavný, dá zabrať. Uj.
Co děláš? Jesír. Streda spodí, Vltavská, metro, Nový spočík, dáme si také detálne zaberiky, ale budeme pojazdiť, aby ste mali čo najlepšie a najkvalitnejšie zabery do tvojej domácnosti. Poďme to stať. Dobrý. Byla taková kudla? Ty vole, to bylo. Ara! Yeah. Už velebej.